Tak prosíme všechny uvolnění do stěhové dráhy a všichni, kdo se v ní nachází, fotografové a tak dále, tak prosím o obezřetnost. A v této chvíli už dávám pokyn startérovi, odstartujte třetí dnešní oddělení podlegy ACRAS Bezpečnostní agentura. V tomto třetím rozběhu se tady představím pět koní, koutkové výšky 1,35 až 1,43 m. Oddělení jsou tedy namixována a volena tak, aby spolu soupeřili srovnatelní koníci, aby nikdo neměl nějakou velkou výhodu, kterou třeba bývali ti větší koníci na té horní hranici s těmi úplně nejmenšími. Ano, dráha je volná, dáváme pokyn startérovi, odstartujte do svých podíků. No a vidíte, že ten třetí rozběh do stěhu podíku bude na delší distanci než ty předchozí, ale v této chvíli už bychom opravdu potřebovali odstartovat, protože ten další program je nabitý. Teprve teď se blíží zúčastnění koníci a jejich jezdkyně k starterce. Na této metě bych to odhadoval zhruba na nějakých 600 metrů distanci do stihu. Takže ještě jednou prosím o opravdu ostrašitou stav volní dráhy. Teď už se opravdu schyluje ke startu. A bylo startováno dopředu, míří Cindara s Magdalenou Bílkovou, to je ten oranžový dres, ale už je tam jedna ze dvou zástupkyn stáje Jiřího Michala, konkrétně Zoja. A zdá se, že Zoja zavede pole do cílové roviny, ale je to hodně vyrovnané. Sindara, Zoja, také Aneška tam pracuje vepředu a naopak zvenčí se snaží přijít s útokem ostrým. Je to teď hodně vyrovnané, bude to souboj čtyř jeskyň o vítězství, zatím těsně vpředu Aneška, a nebo Zoja. Zoja zvenčí, Aneška zevnitř, je to Zoja. Zoja vítězí, druhý ostrým, na třetím místě Aneška, čtvrtá Sindara. A pátý proběhl cílem Šaman Happy Boy. Thank you.
Každopádně na první pozici se umístila Zoja a Valerie Hauserová. Na druhém místě její stájová kolegyně Amálie Budňáková so Strindem. Na třetím místě Kateřina Bílková s Aneškou. Čtvrtá Sindara a Magdalena Bílková. A na pátém místě Šaman Happy Boy a Nikola Bobořilová. Srdečně blahopřejeme. No a když už jsem mluvil o těch vítězných barvách, tak dodám, že přesně po tímto dresem vítězil a běhal vítěz francouzského liste Cetler San, toho trénoval právě tady Vysa Babemíří Michal. Pokud zůstaneme u Podiligy, tak trenérův syn Štěpán patřil také mezi výrazné osobnosti Podiligy v nedávné minulosti.